Čus lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem si pro vás teda připravil. Ne, k tomu se vrátím až potom. Promiňte, že jsem s váma nebyl ty 3 měsíce. Jo, já jsem s váma nebyl 3 měsíce, protože se mi ztratilo YouTube, omylem jsem si ho vymazal, tak jsem potom hledal ten můj kanál a naštěstí jsem ho našel. No tak. Dneska já jsem si teda chtěl probrat, co jsem dostal k Ježíškovi. Tak pojďme na to. Napřed jsem dostal takovýto gramofon s rádiem a s CDčkem. Umím přehrávat gramofonové desky, má jehlu. Je to od Philipsu. Já vám to teda zpomalím, jinak to bude rychle, ale zpomalím vám to. A potom jsem dostal takový Lego. Tady to. No, tady k tomu jsou mašiny. Je to Lego City, osobní vlak, jo. A jestli jste si všimli tady ty dráhy, tak to dostal můj brácha. A je to Lego Duplo. Nákladní vlak, ne osobní, ale nákladní. Jo, zapamatujte si to nákladní. Potom jsem ještě, u babičky jsem k tomu dostal výhybky a zatočky. No, takže. Potom jsem ještě dostal telefonák. Kdyby něco vede dolů, jo. Úplně jako dolů, aby jsme si mohli telefonovat s mámou. A potom jsem ještě dostal, co jsem to sakra ještě dostal. No tady tu pirátskou loď. Potom jsem dostal náboje k nervce. Protože těch nábojů jsme hodně ztratili, takže no, hodně jsme jich ztratili, takže to, kdyby jsem vám říkal, co jsem všechno dostal od Ježíška. Jo, ještě můj táta dostal tady to. A kdybychom si říkali, co jsem dostal od Ježíška všechno, no tak to bychom tady byli my, to by to video trvalo 1 000 000 dní a to já fakt nechci, takže já se loučím, u dalšího videa taky s váma budu, takže dávejte lajky, komentáře, no. Nechtěl bych tam moc vidět disliky, ale klidně můžete. No tak, já se loučím. Ahoj.